že tenhle ten vztah se musí řešit klinicky. V celkový narkóze od pasu nahoru i dolů. Akutně, standardně, laparoskopicky. A stejně nakonec srosteme spolu. Takže tenhle ten vztah je čistá patologie. Nalevo krví se zalívá, napravo laská. Distrakce, dysfunkce, psycho i fyziognomie. Jenomže co když i tohle je ta láska. Ve čtvrtek 12. října přišla Lída domů s tím, že hodí krevety na pánev a že Marek bude rád. Zatím o dvě čtvrti dál seděl Marek v asijském bistru a čekal na Lídu, protože měl pocit, že se tak ráno domluvili. Až zmizí nám navždycky jizvy a jizvičky, až ortézy vzpomenou na vodu v kolenou, až zbavíme se dny, budem mít skvělý dny, přestanem se bát tmy, asi už to ale nebudeme my, až zbavíme se dny, budem mít skvělý dny, přestanem se bát tmy, asi už to ale.